lidi. Dneska se jdem podívat na Škoda Felicia Fun, což je poslední dobou na internetu nějaký úplně zprofanovaný, protože fanky natáčí každý. Ale to nám nevadí, protože nás baví. V každém případě na co jedu? Jedu na fanku, která má zelený spodky, která má to, ten body kit celý v zelený barvě, což jakoby mě baví, což já chci. Nejdřív jsem si myslel, že to je opravdu nějaká speciální edice, že tam bude něco navíc, ale co jsem konzultoval s klukama z klubu, který tomu fakt rozumějí, tak vlastně jediný, co tam navíc, je to, že je to zelená barva. Ale vzhledem tomu, že mám modrou fanku, tak bych se chtěl s těma zelenýma lemama. Takže byla v inzerci tahle fanka, chci se na ní podívat, jestli je to vůbec originál ta zelená, protože na to, abych si ji mohl přepřít sám, tak na to může přijít každý. Takže tohle je to, co nás zajímá, a uvidíme. Je tam nějaká cena na té inzerci. Uvidíme, jestli se nám podaří něco domluvit, nebo jak to bude. V jakém to stavu vůbec je, protože první fotky na té inzerci byly jako, že fakt dobrý, že to vypadalo dobře. Ale po další komunikaci jsem dostal další takový upřesňující fotky a už to asi tak dobře nevypadalo. Takže jsme na to docela zvědaví. No nic, teďka míříme na Českou Lípu a když se nám podaří fanku natočit nebo koupit, prachy vezem, tak vám ji zblízka ukážu. Když ji nekoupíme, doufám, že dostaneme svolení k tomu ji natočit taky. Tak to je plán. Takže budeme se těšit. Tak je to tady, lidi. Můžeme dokumentovat. Bude to odevřít? Šáneš tam po tom čudlíku?
Ne. Až. To zavřitý. A jenom teda nějaký koment, jaký je to rok takhle? To je 68. Tohleto. 68. je tam předělaný celý podvozek z té 24. 68. a máme tady 24. A koukám, asi on to přečelonil celý. Úplně ne, to tam vůbec nebylo takhle. A je to, ještě možný jakoby složit, jak se to dalo složit ta lavice? Já jsem to neskoušel. Ne. Já jsem tohleto neskoušel. Co vás teda natočím? Ale tam na ty starý volze, no. Ty druhý, co jsem přivez, tak tam jsou už ty SPZ-ky opravovaný barvou. No a tady jsem měl hroznou radost, protože on mi původně nechtěl dát ty ukrajinský papír, říkal, co s tím budete dělat. Říkám, a nevěděl, že se na tom dá jezdit. No jasně. A já říkám, to neřešte. A ještě mi začal vnucovat nějaký odhlášený papíry na 21, že koupil, že se to překlepne a takový. A já říkám, ale to není potřeba řešit. On kdyby to věděl, že to jde postavit na veterány. Jo, tak by vám to nedal. Ale on nevěděl. A hlavně mu vynadala manželka. Aha. Že použil peníze na fasádu. Že si mladý udělá vše. Můžu poprosit ještě jednou nastartovat? Já tady jenom, vážení příznivci, jsme tady u neskutečného pána, který je milovník veteránů jako my a má tady samozřejmě carevnu krásnou, kterou nám svolil natočit, takže to právě děláme. A máte tady takový koment k tomu. No tak odevřete to. Tak jestli můžu poprosit, já nevím, jak to... Tak tady pán úplně nechce, aby jsme ho točili, ale určitě mu vyjdeme s tím. Carevna úplně bomba. Původně jsme se měli na funku, ale ve finále jsme objevili tenhle koncert. To nám neprodáte asi, že? Ne, to nám neprodá. Tak jo, tak asi to zavřem. Tady jenom, jo, to nese ten Blue Sky, můžeme se na to podívat takhle. A další bomba, vážení, Blue Sky.
Už jste to sundával někdy tu střechu? Ne, u tohle ne. Jak ono se jakoby zjistí, že to je fakt Blue Sky, protože... Teď má tam ty originální samolepky. A má to originál samolepky na boku. Jo, protože ono samozřejmě... to dělali i na Polo, ne? Nebo na co tohle sta střechou? Na Twingo? Ne, ale to, to jsou, ne. To má jiný rozměry. Aha. Jo, z Twinga taky dávali na tu feldu. Ale, a to si dělali kutilové sami. A to ani není elektrická. Je, myslím, elektrická, ale má jiný rozměr. Jakože ta střecha je elektrická? No, jasně. To je bomba taky. Kaslík samozřejmě. A ten se tam dá dodat, že jo? Tak to... Ten můj kamarád přijel, tak si uděláme. Jo, jo. Jo, je mi to jasný. Já mám jiný priority. Super. Takže lidi, viděli jste sami, pán velice ochotný, takže jsme si mohli zdokumentovat jak fanku, tak jsme se čirou náhodou přes veterány dostali k jeho carevně, kterou jsme taky natočili, takže úplně pán v pohodě. Samozřejmě jako bonus po té carevně ještě Blue Sky Felicie, což je další vůz, který by jsem chtěl. To je prostě cabrio od Škodovky. Ve finále každý se honí za fankama, ale Blue Sky bylo vyrobeno ty krávo, ale zajít. Těleslý Blue Sky bylo vyrobeno podstatně mý. A teďka plásnu nějaký číslo, který jsem slyšel, je to asi 360, možná 460, neberte to jako bernou minci. Ale rozhodně Blue Sky bude určitě zajímavý auto. Určitě jich míň než fanek, což je dobrý. No, takže nakonec cesta za fankou poměrně úspěšná. My jsme fanku nekoupili. Fanka je asi tak jako všechny ostatní. To znamená, je třeba udělat podběhy na korbě, samozřejmě ty plechy za dveřma. Prahy byly relativně slušný. Plusy té fanky, výdřeva, to jste viděli, ta se sype, ale ta výdřeva jakoby je dobrý udělat vždycky novou. A fanka je v kůži, fanka má kaslíky, zajímavý kryt hliníkovej. Jo, jestli jste viděli, tak to jsem ještě neviděl, prostě takovýhle zakapotování toho prostoru zavazadlovýho nebo pracovního. Takže fanka prostě na práci, ty zelený lemy byly vepředu stříkaný, ten nárazník byl nově nalakovaný, ale byly tam místa, takže troufám si říct, že z části byla originální. Což mě jakoby hodně lákalo. A fanka kompletní ze vším, co má, ale samozřejmě je to vůz na práci. Ale jinak ještě jednou děkujem za to, že jsme to mohli natočit. Pán ochotnej, pokecali jsme ještě. Takže super den. A super auta. Takže to je všechno, vážení. Tady ještě pohledem na nějaký kopec. Který nevím vůbec, jaký je, ale rozhodně tady je v okolí nějaký zase bezděs a bůh ví co. A tím bych asi dnešní video ukončil. Doufám, že se vám líbilo. A mějte zase příště naschledanou u dalšího videa. Tak ještě malý dovětek k videu, který právě jste sklídli, který já teďka stříhám. U pána na zahradě jsem ještě objevil Felici Fan, která měla černý polstrování dveří, kombinaci černý a žlutý koženky. Takže bohužel jsem ji nenatočil, mám jenom fotku.
Tak když tak mi napište do komentářů, jestli to bylo možné. Jestli Fanka může mít černý polstrování v kombinaci se žlutou kůží. Viděl jsem to prvně, ještě jsem to neviděl na jiném autě. Takže to by mě zajímalo, jestli tahle kombinace byla možná. A to už je pro dnešek všechno, takže čau.